Dobrý večer, vážení přátelé. Máme dnes pondělí a já tady mám pořad pro vás a s vámi na dopisy posluchačů. Tak všem, kteří mě teď poslouchají, přeji dobrý večer. Nejdřív mi dovolte dvě soukromé osobní zprávy. Minulý týden ve čtvrtek jsem četl třetí část zapomenutého propagátora československé automobilové výroby, skvělého cestovatele a řidiče dálkových jízd Františka Alexandra Elsnera Saharou a pralesem. Zhruba po 7 minutách vysílání mi vypadl internet. Já jsem se potom snažil to nahodit, bohužel mi to nešlo, takže se třetí část, budu číst znova, abyste o ní nepřišli a zítra od 17. hodiny a doufám, že bude internet fungovat. To víte, je to technika, ta se někdy pohnojí a mě to postihlo právě teď. Takže se za to omlouvám, nemohl jsem za to. Snažil jsem se to nahazovat, restartovat, já nevím co ještě, a nešlo to a najednou to potom z 6:30 nebo tak nějak začalo jít úplně normálně, takže jsem večerní pořad mohl odvysílat. Druhá věc je úplně osobní. Já jsem se narodil a byl jsem rodákem ze Staré Boleslavy. Jenomže když mě byl rok, tak se můj otec dostal byt, služební byt od Spolany Neratovice v Libiši, protože dostal místo cechmistra a tam pracoval jako cechmistra. Naproti, byl to činžák, takový ten starý 50. léta, byl nově postavený. Naproti dveří bydleli manželé Fikotovi a měli dceru, která tehdy studovala medicínu, a byla to sportovkyně, veliká sportovkyně, ona hrála, a to se málo ví, za národní mužstvo i basketbal. A házela diskem. A na olympiádě v Melbourne vyhrála zlatou medaili za Československo. Jenomže tam se seznámila s dalším olympijským vítězem, Američanem Haroldem Connollym, byl to vítěz v hodu kladivem, dali se tam dohromady, zamilovali se, zkrátka a dobře, Olga Fikotová si ho vzala. Moji rodiče se starými Fikotovými i s Olgou, říkají jí Olina, tak se s ní velice dobře znali, bavili a ona, když potom po velikých peripetích se odstěhovala nebo provdala do těch Spojených států, tak pořád zůstávali ve styku. A teď si představte, že po 21. srpnu 1968 nám přišel dopis, já už jsem tam nebyl, nebydlel s rodiči, ale otec mi volal do práce a říkal mi, abych přijel, protože tam je pro mě dopis. A tam byl dopis od Olgy Fikotové a psala tam, že se dočetla a dověděla, v televizi viděla záběry invaze ruských vojsk, která oni to byly vojska Varšavské smlouvy, 5 států, ale ty záběry byly z Prahy, tam byly sovětská vojska, takže tam psala, že neví, jestli se u nás nestrhne válka a že tedy nabízí mému otci a matce, protože se s ním moc kamarádila, že můžeme odjet kamkoliv do zahraničí a ona by se o nás postarala a vzala by si nás sebou do Kalifornie. Otec mi říkal, že už je starý, že už na to není. Brácha byl ještě moc mladý, tak jestli chci, abych jí napsal, že teda bych utekl. Já jsem tehdy té Olině Fikotové psal dopis, moc jsem jí poděkoval. Já jsem v té době měl už půlletou první dceru a mimo jiné jsem tam napsal.
Milá paní Olgo, děkuji moc za nabídku. Něco v tom smyslu, já se přesně nepamatuju, lidi, je to strašných let. Ale já nehodlám utíkat ze své země. Já mám za prvé tady rodinu a za druhé chci dělat všechno proto, abych žil ve svobodné zemi bez okupace cizích vojsk. Ale utíkat nebudu. Ona mi napsala, že mě chápe a kdybych si to rozmyslel, takže klidně se o mě postará. Nikdy jsem toho nevyužil. Nicméně jsem si potom ještě několik let dopisoval s paní Olgou Fikotovou a taky jsem jí oznamoval, že můj otec zemřel, brzo zemřel. Teď jsem se dočetl, že v 91 letech naše známá Olga Fikotová zemřela. A já bych tady chtěl uctít její památku tím, že jsem o ní hovořil. Protože vezměte si, kolik lidí, kteří žili v zahraničí legálně, protože ona tam byla legálně, když se tam provdala. Dokonce měli svatbu v Praze na Staroměstském náměstí, to vyřídil Emil Zátopek. Taky jsem se s ním o tom bavil, protože jsem se s Emilem Zátopkem a Danou Zátopkou několikrát bavil, několikrát jsem s nimi dělal rozhovor do novin a on si na to moc dobře pamatoval, protože říká, že Harolda Connollyho, toho amerického chlapíka, znal, že to byl skvělý chlap. Největší, co si pamatuju ještě z toho, tak na olympiádě v Římě v roce 1960, protože Olga Fikotová byla na 5 olympiádách, už samozřejmě za Spojené státy. A v Římě dokonce byla vlajkonošem a bylo to poprvé v historii sportu amerických sportovců, kdy nesla vlajku na zahajovací ceremoniál nerodilá Američanka. Ale naturalizovaná Američanka. Olga Fikotová to tam lezla. Já si pamatuju, že tenkrát se smála, že musela jít na sex testy, to bylo tenkrát, ta móda se zavedla. Takže ona říkala, tak já na to půjdu a nakonec zjistím, že po 4 dětech nemám, nejsem ženská. Takže jenom to je taková ukázka toho, jak Olga Fikotová přemýšlela. Zemřela v 91 letech. Krásný věk. Takže to byly mé vzpomínky a na takové soukromí, protože jsem na ní už dávno zapomněl samozřejmě. A teď, když jsem se dočetl, že zemřela, tak jsem si vzpomněl, že jsme bydlívali naproti ním. A že jsme se, teda moji rodiče hlavně, se s ním, se starými Fikotovými i s Olinou potom velice a velice dobře znali. Tak a teď bych chtěl se vyjádřit ještě k další, a to už jsou politické věci. Byla volební schůze dvou stran, dvou rozdílných stran. Byla valná hromada SPD, kde kandidoval za předsedu Tomio Okamura a na druhou stranu byla volební schůze nebo valná hromada, nebo jak to nazývali, ODS, kde samozřejmě jediným kandidátem na předsedu byl také stávající předseda, to je Petr Fiala. Jsou to dvě rozdílné partaje. Zatímco SPD vznikla v roce 2015, přišla na veřejnost se svým programem, který do dneška dodržuje a bojuje za něj bez jakýchkoliv turbulencí a změn, tak z ODS se stala z Klausovy pravicové strany, se během let stala z ODS čistě klientelistická prospěchářská partaj, která za příslib různých pašalíků a prebend zahodila všechno, co prosazovala jako strana, když vznikla a když ji vedl Václav Klaus, starší. Také jsem se dozvěděl, že chtějí vyloučit
pana Zahradila, protože už nechce kandidovat do Evropského parlamentu. A já osobně považuji pana Zahradila za jediného politika z ODS, který se té původní myšlence ODS příliš nespronevěřil. A když jsem si čítával během let hlasování ve Evropském parlamentu, tak jsem zjistil, že mnohdy v posledních 5 letech hlasoval naprosto stejně, jako hlasoval Ivan David a generál Blažko. A teď se ho chtějí zbavit. Dali na místo předsedkyně naprosto neznámou děvu, jakousi Decroix, nebo jak se to jmenuje. A já se osobně domnívám, že to ještě v podstatě zkompromituje, protože jsem viděl to její vystoupení na videu na internetu, tady ne na diskuzi, ale někde na nějaký diskuzi, tak to je žena, která o sobě tvrdí, že je 20 let vdaná, holka z vesnice, a za těch 20 let nepochopila vůbec nic, protože je tvrdá podporovatelka LGBT+ a 1853 pohlavími. Takže to bude podporovat, takže je úplně jasné, kam bude ta strana směřovat. Přesně tam, kam směřuje i teď. Další věc, a docela smutná věc, nás postihla, a to bylo velmi náhlé a překvapivé úmrtí jednoho z členů Maxim Turbulence, myslím, že si říkal Kyklop, občanským jménem David Vali, myslím, že se jmenoval David Vali určitě. Tak to byl veselý kluk, já ho znám, taky jsem ho znal osobně, protože jsem s nimi, konkrétně se všemi třemi členy Maxim Turbulence, dělal nějaký rozhovory do novin. A byli to docela fajn kluci, a tenhle ten Kyklop, tenhle ten Vali, ten mi připadal jako nejchytřejší. A umřel velice brzo a mě by jenom zajímalo, to je tak čistě soukromně, umřel na infarkt, neměl žádné problémy, nic, on se bavil, tancoval, jak jsem se dočetl, najednou se svalil a bylo po něm. A já jsem si uvědomil v tu chvíli, že podobných případů se dočítám stále víc a víc. Nikdy se v těch novinách mainstreamových neuvede, zdali tyto nepředvídatelné a rychlé úmrtí, nebo nepředvídatelná a rychlá úmrtí, jestli mají souvislost, jestli ti lidé, co takhle náhle zemřeli, byli očkováni nebo ne. Protože věřím tomu, co říkala paní doktorka Vacmunská, že tím mRNA vakcínou se dostalo do krve něco ošklivého, co bude působit během let následujících častá úmrtí mladých lidí. A ono se to děje. Já jsem nedávno viděl mladého kluka hokejistu, taky to byl nějaký video, který jel, najednou se svalil, oni ho odvezli a on potom zemřel. Dočítáme se, že umírají mladí lidé z umělecké branže. A to se nedozvíváme o těch mladých lidech, kteří umírají a nejsou známí všeobecně. Tu a tam se objeví na Facebooku, na našem Facebooku Svobodného rádia, parte nějakého člověka, který taky bojoval za vlast a zemřel. A ejhle, tam bylo jednou 56 let, dokonce jeden tam zemřel 47 let. Já nevím příčinu toho úmrtí, ale faktem je, že jsem se někde dočetl, že v roce 23 a polovině roku 24 je enormní nárůst úmrtí mladších lidí. A s hrůzou jsem se dočetl, že se objevují velmi časté a dřív naprosto nepoznané případy mrtvic u malých dětí 13-14 let. Jak je to možné? Dřív to nebylo. Nemá to něco společného s tím Pfizerem? Takže teď probíhají ve Spojených státech ty soudy s Faucim.
No a Fauci, ten si na nic nepamatuje, nic nezařizoval. A zrovna jsem nedávno četl nějakého amerického vědce, který mu vyčítal, že Fauci to moc dobře ví a že americké firmy spolupracovaly a předali tu výrobu toho výrobu, tam bylo napsáno výrobu COVID-19 do Wuhanu a spolupracovali s nimi a financovali to. Takže všichni, kdo se nechali očkovat, tak teď, aby se klepali strachy, aby se jim taky něco nestalo. Takže to byla ještě jedna taková nemilá zpráva. A teď se vrátím k tomu, co se dělo. Před nějakým časem na televizi Prima byl pozvaný do nějakého pořadu, já nevím, já na televizi nekoukám, já to opakuju furt, ale nevím to, já jsem to viděl na někdo mi to poslal mailem na internet, tak tam hovořil Andrej Babiš s tím, že by nevylučoval spolupráci po volbách v roce 25 s SPD. A najednou to vylučují. Najednou o tom hovořila paní Schillerová, Havlíček, Babiš a vážení, do toho, do voleb, do sněmovny je rok a půl. Toho se ještě nakecá. Já vám řeknu, proč se tohle to děje. Protože tahle vládní pětidemolice rapidně ztrácí voliče. A nastal velký boj o to, aby se ti voliči nespokojení, aby se přetáhli pod křídla ANO, protože Babiš samozřejmě počítá s tím, že vyhraje, ale on potřebuje vyhrát co nejvíc. A já vám řeknu proč. Kdyby se totiž, tady jsou možné tři scénáře. Věřte tomu, že to určitě jeden z těch scénářů potom v roce 2025, pokud se zase čeští lidé nezblázní a nebudou zvolit tuhletu pětikolku, tak tam jsou tři možné scénáře. Za prvé, že Andrej Babiš a ODS dají dohromady většinu parlamentu. To znamená minimálně 101. To je první scénář. Druhý scénář je, že se nějakým způsobem pochlapí STAN a přeskočí v preferencích a ve volebních výsledcích ODS a také by dal s Babišem dohromady 101. Takže tím pádem by Babiš mohl a třeba ODS by měla míň. To by byl druhý scénář. A ten třetí scénář, který bych si já sám osobně přál, je ten, aby ve volbách sněmovních v roce 2025 získala SPD tolik hlasů a tolik mandátů, že by se bez ní nedala vytvořit většinová vláda. To by byla nejlepší informace, nejlepší situace, která by mohla nastat. Já vím, že jsou tam ohromné rozdíly, když z nichž nechce ustoupit ani jedna strana. Ano, ústy pana Babiše, Schillerové, Havlíčka říká, že pro ně je nepřijatelné přijetí zákona o referendu, při kterém by se mohlo ovlivňovat i mezinárodní smlouvy a naše členství v různých paktech, tedy v Evropské unii a v NATO. Že to je pro ně nepřijatelné. Na druhé straně Tomio Okamura opakovaně říká, že my jsme druhý, jenom jeden ze dvou států Evropské unie, které v zákoně nemá zakotveno obecné referendum bez přívlastků, bez omezení. Jsme jenom dva státy v Evropské unii. A oni, že nikdy neustoupí od toho vyhlášení referenda. Posledně jsem viděl vystoupení právě Tomia Okamury, který řekl, že se to nazývá přímá demokracie SPD a že od toho nemůžou ustoupit. Ale nikde nikdo neřekl, ani Tomio Okamura, ani nikdo z vedení SPD, ani nikdo z poslanců SPD neřekl, že přijetím toho zákona by zákonitě muselo být vypsáno referendum o vystoupení z Evropské unie a z NATO.
V tom zákoně by totiž musely být také uvedeny podmínky pro vypsání jakéhokoliv obecného referenda platného, závazně platného pro vládu a celý stát. A pokud by tam byly, a to tam budou muset být, tyto podmínky stanoveny, tak při jejich splnění by občané mohli vyvolat referendum o setrvání nebo vystoupení z různých spolků a paktů. Ještě to by neznamenalo a normální vystoupení. Museli by zase rozhodnout o referendu voliči, kterých by muselo ale přijít k tomu referendu víc než 50%, teda minimálně 51% oprávněných voličů. Jinak by to referendum platné nebylo. Tak čeho se ten Babiš tolik bojí? I kdyby to SPD prosadilo a bylo s nimi vládě a ten zákon byl přijat, tak by se vypsalo referendum o našem třeba vystoupení z Evropské unie a bylo by na lidech, pro Boha, jenom na lidech, jestli chtějí nebo nechtějí z Evropské unie vystupovat. To se ten Babiš, stejně jako pětidemolice, tak bojí hlasu lidu, to se tak bojí přímé demokracie, nejčistší formy demokracie? Asi ano, protože nebýt podvodu původem od Rychetského, ale i si vemte, co naslibovala pětidemolice a všechno, co naslibovala, všechno otočila a nic nesplnila. Tak proč se toho bojí? Pan Fiala si myslí, že je nejlepší premiér. Paní Pekarová si myslí zřejmě, že je nejmoudřejší žena pod sluncem a přilehlém okolí. Tak čeho se bojí? Lidí? Jestli se bojí lidí, tak oprávněně. Ale proč se toho bojí Babiš, nevím. Že by se taky bál občanů České republiky, kterým chtěl dělat prezidenta. Ano, vyčítá SPD, že ho nepodpořili Babiše v prezidentské volbě. Já jsem jenom připomínám, co tehdy prohlašoval opakovaně i tady u mě v rádiu Tomio Okamura. Když došlo ke druhému kolu, kde proti sobě stál agent Pávek a Andrej Babiš, tak Tomio Okamura opakovaně říkal, že doporučuje svým voličům, aby nevolili nikoho, kdo má co společného s pěti koalicí, přičemž upozorňoval, že Petr Pavel je kandidát pěti koalice. Tam byly jenom dvě možnosti. A jestliže Tomio Okamura opakovaně říkal, nevolte svým voličům, nevolte kandidáta pěti demolice, tak tam bylo pod čarou řečeno volte Babiše. Pravda, on nikdy neřekl volte přímo Babiše, ale řekl nevolte nikoho, kdo je společný s pěti demolicí. Tak co se to nelíbí? A další věc. Už jsem říkal, že do voleb je rok a půl. Ještě se toho namluví tolik a vždycky, když se toho namluvilo tolik, tak se na to najednou zapomnělo a nakonec byly volby a pak se teprve hraje s otevřenými kartami. Takže já bych si osobně, že jsem dostal nějaké maily, že pokud SPD nepůjde do koalice, nebo ano, nepůjde chtít jít do koalice se SPD, takže se SPD do vlády nedostane. Je to na nás, na voličích, na všech voličích v České republice. Když dostane tolik hlasů, že se bez něj, bez SPD nesestaví žádná koalice, tak bude ve vládě. A bude moci naplňovat a prosazovat svůj program, byť, a to musím opakovaně upozorňovat, byť z ústupky, protože nebude nejsilnější stranou, tak bude muset ustoupit. Z určitých věcí neustoupí, ale z některých méně důležitých věcí bude muset ustoupit. Tak se dělají koalice, tak se dělají koaliční smlouvy. Takže z těch vyjádření teďka, které se rozpoutala už volební kampaň, především na eurovolby, tak si nemá cenu z toho dělat vrásky. Ono se toho ještě namluví strašně moc. A znova říkám, přijdou volby a pak se teprve bude hrát ta otevřená hra. A teďka mi ještě jednu věc. Viděl jsem, tak mi to někdo poslal,
nebo jestli jsem to viděl, nevím už, ale zkrátka viděl jsem debatu paní Konečné s paní Nerudovou. Já mám vůči Kateřině Konečné velké výhrady, protože jsem sledoval, jak ona hlasuje, a v mnoha případech, kdyby musela hlasovat proti své frakci, do které patří, tak by musela hlasovat proti českému národu, proti České republice, proti českým zájmům. A tak se odhlásila a nehlasovala vůbec. Jo? Tím ale podpořila v podstatě ten návrh. Na druhou stranu, když jsem slyšel Kateřinu Konečnou a paní Nerudovou, tak jsem si říkal, Ježíši Kriste, co tam tahle ženská chce dělat? To je žena, která nemá o politiku. Ona je politikou nepolíbená, ona je politická pana. Ona tomu vůbec nerozumí. A už si myslí, že je součástí vládního nějakého týmu. A přitom té politice vůbec nerozumí. Kateřina Konečná si ji namazala na chleba. Poslední výzkumy veřejného mínění ukazují, že se do Evropského parlamentu pravděpodobně dostane i KSČM. Já se domnívám, že bude mít jednoho poslance, tedy Konečnou, a že se tam dostane i Šlachtova Přísaha a Motoristé. A teďka si musíme uvědomit jednu věc. Kateřina Konečná bude, dřív se to jmenovalo GUENGN, nebo tak nějak, teďka já nevím, jak se to jmenuje, ta jejich frakce. A je to v podstatě frakce, která jde na ruku zeleným, kteří to tam ovládají. Takže tam bude naprosto jasná v této frakci. A bude mít zase ty problémy s tím hlasováním, že bude muset jít proti, buď proti frakci, nebo proti republice. Ale kam se zařadí Šlachtova Přísaha, ti kandidáti, kteří se tam dostanou, to nevím. A moc mě to zajímá. Protože, abych se přiznal, já panu Šlachtovi nevěřím. Nevím proč, ale nevěřím mu. Teda vím proč. Já nevěřím lidem, kteří dělali přes 30 let u policie, z toho skoro 30 let ve velmi vysoké funkci, měl bojovat proti korupci a výsledek jeho práce. Jediné, co bylo, že na rozkaz spoza moře zlikvidovali premiéra Nečase přes jeho manželku, ale ten pravý důvod nebyla ta jeho manželka, to byla prkotina, to byl jenom mediální zástěrka, ale Nečas tehdy neuváženě prohlásil, že byl vypsán tender na dostavbu Dukovan nebo Temelína, nebo zkrátka jaderné elektrárny, dalších bloků, a on prohlásil, že naprosto nejlepší program má ruská strana. Nikoliv Westinghouse nebo Francouzi, ale ruská strana. A pamatuju si, že doslova tam prohlásil, že jejich offshore je naprosto bezchybný a bezvadný. Tím dal jasně najevo, koho by při tom tendru preferoval. A musel jít. Protože to není vůbec možné, aby ty nenávidění, to zlo evropské a světové zlo, aby tady stavilo dostavbu další elektrárny. Co na tom, že Rosatom staví elektrárny po celém světě, patří mezi nejspolehlivější? Co na tom, že Westinghouse zkrachoval a už má asi 10. majitele a dopadlo by to tak, že by se sice vyhrál Westinghouse, ale subdodávky by mu stejně dělal Rosatom, jenomže by nás to stálo dvakrát tolik, stejně tak, jako dneska kupujeme ruský skapalněný plyn, jenomže je zdemokratizovaný přes Německo, a kupujeme ruskou ropu, taky zdemokratizovanou přes Čínu a přes Indii, já nevím přes koho. Takže Nečas musel jít, až to byla jediná Šlachtová výsledek. Podívejme se na další kauzu. Určitě si pamatujete jméno Rittig. Taky to dělal Šlachta. A jak to dopadlo? Rittigovi se ještě muselo platit odstupné, nebo jak bych to nazval. Nic mu nedokázali. A tento člověk chce jít do politiky, do Evropského parlamentu, aby tam potíral korupci.
když nedokázal za 30 let potřít žádnou korupční buňku tady u nás? To je důvod, proč já mu nevěřím. Takže ono to bude ještě veselé. A teďka k těm evropským volbám. Já osobně bych si moc přál, aby posílila... Tam budou nové frakce. Po volbách vždycky vznikají nové frakce. Některé se obnoví, některé se přejmenují, vemou se tam jiní členové a tak dále. Ale vzhledem k tomu, že v západní Evropě, stejně tak jako na vedlejším Slovensku, na rozdíl od České republiky, je enormní nárůst preferencí pronárodních vlasteneckých stran, tak předpokládám, že posílí ta pronárodní frakce, která dosud ještě trvá a jmenuje se Identita a suverenita, ID. Ty prosazují rovnost národů svéprávných, svébytných národních států, které jsou združeny v evropském hospodářství a jsou proti tomu, aby zasahovala Evropská komise a Evropská unie do vnitřního chodu těchto států. Zkrátka je to, prosazují to, co by mělo být správné. Po odchodu Velké Británie ztratila tato skupina z tu blokační menšinu. Počet těch členů, kteří mají právo zablokovat určité návrhy. Já jsem přesvědčen o tom, že po těchto evropských volbách do Evropského parlamentu tato frakce, která si dneska říká ID, ještě posílí a že tu blokační menšinu bohatě překročí. Proč si to myslím? Protože jsem přesvědčen o tom, že Německo má nejvíc poslanců v Evropském parlamentu, protože to je největší stát. Je podle počtu obyvatel. A tam se očekává ohromný nárůst europoslanců AFD. Holandsko, totéž. Francie, totéž. Já bych si velice přál, aby se český národ probudil a SPD, aby tam mělo aspoň 4 poslance. Na prvním místě je Petr Mach. Petr Mach působí věru takovým klidným dojmem. Já si ho vážím za to, že když byl už evropským poslancem za Svobodné a chtěl kandidovat zase se Svobodnými do sněmovny, takže nejdříve se vzdal mandátu europoslance a pak šel do těch voleb a neuspěl. Podobně jako Tomio Okamura, když byl senátorem, šel do voleb, tehdy s Úsvitem, a taky se vzdal předtím mandátu. Ale on uspěl. Ovšem, není tak výrazný. O Ivanovi Davidovi, o tom nemá cenu hovořit, ten je skvělý, ten se projevil jako nejlepší europoslanec od našeho vstupu do Evropské unie v roce 2004, to znamená za 20 let. Třetí je Zuzana Majerová, předsedkyně Trikolóry. Zuzana Majerovou jsem slyšel někdy několikrát v jejich projevech a myslím si, že to je, zaprvé umí perfektně anglicky, protože to je učitelka angličtiny, ostatně jako Ivan David i pan Mach, a tak si myslím, že tam bude platným členem. Ale velice rád, opravdu velice rád bych byl, kdyby se tam dostala i 4 kandidátky SPD, a to je Milan Urban. Je to člověk, který dlouhá léta žil ve Velké Británii, v Německu. Obě tyto řeči ovládá velmi výrobně, má dvě vysoké školy. Je velice fundovaný, co se týče otázky politologie. A já si myslím, že by tam určitě měl svoje místo. Osobně budu kroužkovat číslo 2 a číslo 4. Mluvil jsem o tom už před 5 lety, mluvím o tom i dnes, budu kroužkovat číslo 2 a číslo 4. Takže to by bylo k těm eurovolbám. Ono to ještě bude velmi veselé, protože jak jsem si přečetl poslední výzkum veřejného mínění, tak topka, kdyby šla sama
do jakýchkoliv voleb, tak naprosto neuspěje. Lidovci se potácejí hluboko sami, kdyby šli hluboko pod volitelnou bariérou nebo pod tím kvórem, tedy 5%. Piráti se evidentně nadhodnocují, protože když si vezmu vystupování Pirátů, tak to je děsběs a ostanu. Víte, kdybychom žili v právním státě, kdybychom žili v plně demokratickém státě, tak dneska by už všichni členové vlády ze STANu museli být z té vlády pryč. A STAN jako partaj by stála před soudem. Jenomže dneska se kauza Dozimetr zametá pod podlahu. Zametá se pod podlahu FOPA s tím pytlem, mrtvolným pytlem na Putina, protože to ve světě mělo tak ohromný negativní odraz, protože to se nikdy na světě nestalo, to, co udělal Rakušan, a vyvěsil to na své ministerstvo. V normálním státě by ten člověk musel jít. A ono toho bylo těch kauz, těch stanařů víc a víc. No tak ono, co si budeme povídat, oni se dneska do toho zapletli i vysocí představitelé ODS. Vychází na povrch, že jsou dokonce chtějí, aby odstoupil odesácký hejtman Půta. Zkrátka a dobře. Vážení posluchači, projděte si svou pamětí a zjistěte, kdy byly podobné aféry, jsou od Pirátů až po STAN přes ODS a Lidovce. Jestliže někde taková podobná aféra byla u SPD, u ANO tam byli nějací lidi, kteří museli vystoupit, protože byli stíhaní policií, ale jediná partaj, která nic neměla, a teď to neříkám kvůli ničemu jinému, ale konstatuju fakta, tak je SPD. A dne do dnes, dneska jsem si přečetl nějakou tu reakci, ty diskuzí na prohlášení ANO, že nepůjdou se SPD. A ti idioti, ty trolové idioti, tam neustále píší o tom, že Tomio Okamura vytuneloval Úsvit. To jsou lidi, kteří vůbec nic nevědí, vůbec nepřemýšlí. Jenom papouškují něco, co jim novináři záměrně nadspali pod kůži a do hlav a papouškují to jako idioti. Několikrát se veřejně vyjadřoval Okamura, že měl dvakrát trestní oznámení na vytunulování tu Úsvitu, byl vyšetřován policií, byly mu zkoumány velmi pečlivě účty a v obou případech to bylo pro neodůvodněnost odloženo. Co to znamená pro ty bebečky, který tohle nechápou? Zkrátka, že se tam nestal žádný trestný čin, natož vytunelování. Jestli pak tito lidé, co tohle píší, vědí, že tehdejší hlavní postava puče v Úsvitu, pan Marek Černoch, a je mi to líto, že to je syn naprosto skvělého Karla Černocha, takže tento iniciátor toho puče si náhle koupil letadlo i s letištěm. Odkud asi? Z toho vytunelovaného Úsvitu Okamurou? Ti trolové, kteří tyhle ty bláboli tam neustále kecají, by si měli zjistit taky nějaká fakta. Tak vážení, to bylo asi všechno, co jsem měl na srdci. Ještě jsem tam měl jednu věc, ale tu teď nevím, to už jsem zapomněl. Jo, jednu věc jsem měl. Tento týden opět nebudu vysílat ve čtvrtek, protože jedu po delší době, jsem tady byl slaměný vdovec, takže jedu do Lázní Hodonín pro Soňu, a protože to je hodně daleko od nás a nevím, kdy se vrátím, ještě tam máme nějaké řízení, takže bych zřejmě nestihl, no určitě bych nestihl termín, takže ve čtvrtek vysílat nebudu. A znova opakuji,
Zítra budu číst tu třetí část cestopisu F.A. Elsnera Saharou a pralesem, která mi posledně vypadla. Tak teď se podívám na nějaký SMSky. Dobrý večer, pane Kapale, děkuji za vzpomínku na paní Fikotovou. Také jsem to dnes četl. Inu lidé přicházejí a pak zase mizí. Děkuji vám, Michal 62. A dál píše, pane Kapale, prý je do eurovoleb přihlášeno 30 kandidátek a lidé chtějí nové tváře. Tak to bude hodně propadlých hlasů, protože navíc nemáme. Bohužel, zdraví Michal 62. Ano, pane Michale, já jsem musel vzpomenout na Olgu Fikotovou, protože já jsem byl malej kluk, opravdu malej kluk jsem byl, takže tříletý dítě si vůbec nepamatuje tváře, jména a takovýhle věci. Nicméně jsem si s ní potom dopisoval, takže jsem o tom musel hovořit, protože jsem ji znal velmi dobře. Teda naši, moji rodiče ji znali velmi dobře. A druhá věc je, tady mi někdo volá, takže já si vemu sluchátko, vydržte. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, tady Jiří Oborný Třebíč. Zdravím vás po delší době, šéfe. Měl bych jenom pár věcí ohledně ty ODSky. Strašně jsme se v SPDčku těšili na kandidátku s panem Zahradilem. Poslední ODSák, který pravý ODSák. Ne, no to jsem říkal. No. Ale těšili jsme se, jak by to vypadalo komicky s těma eurohujerama stopky. Hlavně ten Grindylista Niedermayer, nebo jak se jmenuje. No. A samozřejmě s Vondrem to teda taky vylepšili. Teď jsem tady něco četl na Telegramu, že nějaký redaktor se odpovídal, že prý ptal se ho, kdyby potkal nějakého Ukrajince, co by mu řekl. Takže by mu řekl, ať jde domů bojovat. Tak to je paráda. Hned se na něj strhla na kritiky ze strany Pirátů. Jo? Ne, bude to ne, ještě ne. Teda... No, a bude teda ještě komedie, no. Top lídrní má stán, já teda doufám, že jim to zhodnotí, tu snahu na 4,7%, je můj odhad. No, ona, ta paní Nerudová, no. To je opravdu tragédie, no. Já jsem tam to říkal, já jsem ji poslouchal s tou Konečnou a to je tragédie, ta Nerudová. Ano, ano. Ano, to se nedá srovnávat, to je nerovný boj, na to jsem se ani nemusel dívat. Já jsem ji nazval, že to je politická pana. Pana, přesně. To by tak odpovídal, ale chci říct ještě panan, po který se každý bude vozit, takže... No. I když to bylo na rozebírání po 22. hodině, až vodné, ale... No, ale toho pozor, Zdechovský už se těší, že jak na ní nažene body. Hmm. Už se nechal slyšet. Že slabá ničemu nerozumí, den kampaně to nedožené a už to jede. Budou dělat body na sebou na zájem, protože kde jinde by ty voliče vzali. Ano, budou se žrát navzájem. Jo, přesně. Přesně tak. Já jsem aj rád, že to ten Vondra řekl. Ten soudruh byl vždycky odpad. Co si budeme nalhávat. Jako zatím si stojím a budu stát. A tady tohle, že řekl, tak hned se do něj pouštěli Piráti. Jo, takže paráda. Jo, a bude to opravdu ještě skvělý. Já čekám, co ještě na nás vytáhnou. Snad jenom, že pan Urban, ten schopný zastupitel z Prahy, že byl kdysi v topce, tak čekám, když ještě na nás vytáhnou tohleto. Já o tom nevím, že by byl pan Urban v topce. Mluvila o tom Bobošíková, já to teda neslyšel, byl jsem na to upozorněn. Já říkám, a který to jako je z těch kandidátů? No, já si jméno nepamatuju. Já říkám, no dobrý, no tak až si vzpomeneš, tak mě řekni. No a tak jsem se, teď jsem byl taky na Valný hromadě, na grémiu v Praze v sobotu a ptal jsem se manažera krajů, tak mi to tady řekl jako o něm. Já říkám, jakože dobrý, v pohodě, co pak je to nějaká zábara, dítě vidí, pan Urban všechny přesvědčuje svou prací, že jo. Takže byl v topce nebo nebyl? Byl. Byl. Bylo mi to řečeno manažerem kraju, tak čekám, kdy tohle to na nás vytáhnou, jenom o tom mluvím dopředu. No tak to vytáhnou, to víte, že vytáhnou. No, přesně tak, ale za mě to na závěru není. Pane Oborný, já jsem to nevěděl. Já do nedávna taky nepopravdě. Poslouchal jsem s ním vaše pořady s ním a jeho práci taky sleduju a dělá dobrou práci v tom pražském zastupku. Jo, takže jako mě osobně jako přesvědčil, jak vy říkáte, je to člověk na svém místě a teď to bude, kdyby to mělo být na závodu. My víme, že není, že jo. Takže...
To je přesně ono. Oni si vytáhnou vždycky něco, aby mohli poškodit, protože nic jiného nemají. Přesně tak. A my už teď dopředu víme a budeme vyhlašovat, že jsme připraveni na tohle ubohý kesto. Jo, takže, ale bude to zase komický, když to bude někdo, kdo je provládní. Jako kdyby to mělo být špatně, že byl u nich. Za mě ne, za mě to na závadu není. Důležitý, jaký ten člověk je a jakou práci dělá. Že? A hlavně že prozřel, protože ano. Lidi, kteří tam šli z ideálů, jo, tak zjistili, že ty ideály najednou se tam neplnili, no tak odešli. Ano, něco jsem četl za nějaký bývalým členem, nějakého Brňáka, jméno už si teda nepamatuju, tak nevím, jestli odešel za Kalouskova předsedování, anebo tady za Pekarky, a říkal, že to je nahony zády tím původním ideálům, jo. I když teda... To říká i Kalousek přeci říkal, že Pekarová je neštěstí v čele strany. Jasně. Jasně, čert ví, jak se tam dostala, čím si to zasloužila, ale... No, ale moc lepší ani podpíčil nebyl, takže takže to nám to jako konkurentům vyhovuje takovýhle vedení. Ano, přesně tak, no. Jo, takže to, no a na ten grémium jinak teda navštívil nás za mě poslední prezident, pan Miloš Zeman, musím teda říct, že jsem teda viděl na vlastní oči, jak o něm píčou, jak je mimo a nevím, já nevím, který s prominutím prase to napsal, to je to cílané mrtvole, když to stlumí, jo, tak jsem teda viděl, jak je ta počuraná mrtvola živá. A mluví, nečte nic z papíru, zatímco jeho nástupce to čte z papíru, ještě k tomu blbě, ten zákon záchod, to už jsme ano, říkali. Ano. Jo, ale už jsem asi pochopil, to se napsal, že tam měl toho Roubravy, jak to myslel. Platy zákonodárců navýšení zákoně, že jo, a valorizace důchodu v záchodě, asi takhle to mohlo být. To je jediné, co mě asi dává význam. Jinak velmi důležitý bylo, že Zeman prohlásil veřejně do tisku a do mainstreamu se to objevilo, že jako člověk by si přál koalici ANO a SPD. Přesně tak. A to, že tam byl, tak si myslím, že premiérovi Fialovi nebylo dobře po těle. Ano. Jediné, co mě mrzí, že nemohl dorazit pan Klaus, který byl taky zván. Pan Klaus starší. Ano. Poslal teda zdravici. Ten, kdyby se tam ti dva sešli, tak to bylo asi jediné, co mě chybilo k úplný spokojenosti na tom grémium. Vím, četl jsem, že se omlouval, ano. Omluvil se, tuším, že z rodinných důvodů, ale to už není podstatné, ale to poslal nějakou zdravici, no. Poslal zdravici, přesně tak. Lepší bylo teda, kdyby tam byl, to by mohli Fialčinkovi spadnout brýle. No tak on měl tehdy jiný starosti, představte si, jasně. Že on by musel se nechat zvolit znova do čela ODS a teď se vytahuje, že je nejdéle sloužícím předsedou ODS v historii této strany. Je tam přesně tak, je tam vícero věcí, no a co jsem vám ještě chtěl říct, se ještě podělit, občas, když to mám někde nedaleko od domova, debata s odborníky jasánci, tak já se tam jezdím víceméně vzdělávat, pan Štěpán, pan Elisek, co svým oboru rozumí, tak tohle si od nich beru. Na jednom byl klimatolog docent Jan Pokorný, tak argumenty, proč se jakože dělá Green Deal, tak je rozbil na kaši, když to řeknu mírně slušně. A pak řekne, že se jedná o učivo základní školy 8. třídy. Jo. To očko potřebujeme. Bez toho nebudou rostliny. No jistě, jo, že jo, to víte, a tak dále. Jo, a... No a potom ten inženýr Blahinka byl fantastický, který to tam popsal. A jestli k tomu dostanu, tak vám to potom pošlu, je tam záznam, budeš tý, kdy to tam vysílá. Dobře. Pana Pokorného bych rád dostal do našeho pořadu. Je, to by bylo super, to bych si velice, velice rád poslechl. Už jsem na něj získal spojení, takže ho oslovím. Paráda. Jinak teda eurokonečnou jsme probrali, jak nehlasuje a hlasuje a tak dále. Já teda těm průzkumu nevěřím a ten Šlachta taky, tam je zase spíš snaha, aby někteří, já si myslím, že konečně to budou volit s prominutím frustrovaní blbci, která ona s kým mluví, tak na ně bude cílit, tam jinou možnost nemá. A k čemu, že tam bude užitečná stejně jako ti šlachtovci, nezařazení europoslanci, užitečný jak automat na prezervativy ve Vatikánu. Jak to říct neumím.
Ale tam budou užiteční, tady nikdo nechápe tu frakci ID, ale oni budou propagování a i ten Šlachta, aby lidi měli pocit, že má cenu to volit. Za ně má význam jedně, že jsem v SPD, ale je to, ta ID frakce má význam a je důležité, aby posílila pro nás všechny. Teďka mi poslal pán, náš posluchač, informaci, že prý má být 30 kandidátek. Takže to, před čím jsem varoval a před čím varovali všichni rozumní lidi, že se rozhádají a rozházejí hlasy, ano. Takže zase to tady budeme mít. Češi jsou zkrátka nepoučitelní. Jasně, jasně. Já teda doufám, že ti voliči pětikolky nejsou až tak méně, jak se predikuje. Doufám teda. Doufám. Tak jo, díky moc za zavolání. Tak jo. Mějte se. Mějte se pěkně. Díky, naschle. Naschle. Tak a já se podívám. Tady mi to právě psal pan Michal 62, že tam prý je přihlášeno 30 kandidátek a že lidi chtějí nové tváře. Podívejte se, na jaké tváře se, o jaké tváře se jedná. Když se tam jedná o lidi, kteří s tou politikou v podstatě neměli moc co dočinění až teďka v poslední době. Jo, bude to opravdu, přesně tak, jak to bylo v těch posledních třech volbách. Spousta hlasů, tady se nebudou přepočítávat ty hlasy, na rozdíl od parlamentních voleb. Zkrátka tady ty hlasy spadnou pod stůl a nebudou. Takže toho já se obávám, že tohle to bude následovat. Jinak, vážení posluchači, můžete samozřejmě už psát SMSky, teď je to diskuzní pořad, je to o vás, s vámi, na telefon 731 720 756 a můžeme si po přestávce, protože za chvíli bude přestávka, tak si můžeme povídat o různých věcech. Například pan Oborný, ten tady řekl docela zajímavou informaci, protože já jsem o tom vůbec nevěděl a asi si zítra zavolám pana Urbana a zeptám se ho na to. Jo? Jinak je to opravdu velmi schopný člověk, ale tohoto jsem nevěděl. Ale ono to v podstatě je jedno. Takže asi tohleto. Další věc, která mě teda v posledním týdnu, když ještě máme chvilku času, zaujala, tak to bylo napadání ministra Bartoše. Ale ono to nebylo napadání, on to bylo konstatování faktu. Protože ministr Bartoš je naprosto neviditelný, utrácí šílené miliardy jeho ministerstvo, neudělá nic, stejně jako paní Langšádlová. Takže nevím, jak ti piráti mohou získávat ty preference, když za prvé melou nesmysly, a za druhé nic nedělají. Je to podobně, udělají víc škody než užitku, podobně takhle byli zelení za Bursíka a do dneška díky Bursíkovi zločincovi máme velkou část peněz v ceně elektriky určenou pro ty fotovoltaistické barony, elektrobarony nebo fotobarony. To taky byla práce Bursíka, který udělal jako mouřenin svoji práci a odešel. No a teď se z toho má celá léta dobře. Takže toto dělá takhle teď Bartoš. A Piráti vůbec. Tak vážení posluchači, máme 20. hodinu, takže já si teď dám čtvrt hodinky přestávku, protože si potřebuji odpočinout taky. A ve 8:45 se opět uslyšíme a doufám, že tady už budu mít nějaké dotazy, SMSky a budete potom i volat. Takže ve 8:45 se budu těšit na slyšenou. Máme po přestávce a já vám všem, kteří jste vydrželi u počítačů, přeji ještě jednou dobrý večer. Dotazy nejsou. Je tady jenom jeden, opět mi to poslal pan Michal 62 a napsal mi tam dobrý večer, pane Kapale. TOP 09 byla prý založena na prosazení církevních restitucí a to se jim povedlo. A teď už asi nezáleží, kdo tuto loďku kormidluje. Zdraví Michal 62. Ano, máte pravdu, tehdy se tvrdilo, já nevím, jestli to byla pravda, ale tvrdilo se to, že pan Kalousek dostal z Vatikánu na založení strany a na její propagaci asi 10 miliard korun.
A byla to dobrá investice, protože se to prosadilo. Jistě si všichni dobře pamatujete, jakým způsobem sprostým se to udělalo, že aby to prošlo, tak museli se vzdát mandátu poslanci SPD, ODS. Já si pamatuju, že to byl tehdejší předseda poslaneckého klubu ODS Petr Tluchoř, který rezignoval na místo poslance a dostal velmi dobrý job za mnoho peněz v tom ve správní radě VZP. A tam dali člověka, který byl nepravomocně odsouzen do vězení z ODS, který opravdu tam byl, udělal, dal přísahu poslance, hlasoval pro ty restituce a potom ho odvezli, za týden na to šel na, asi na 2 roky do vězení. Jo, takže to bylo jenom takhle účelově. A ještě navíc, to si dobře pamatujete, že tam to prošlo jenom díky tomu, že se tehdejší věci veřejné rozdělily, rozpadly, kdy ta Kateřina Pík si založila tu stranu Lidé jenom pro, a prošlo to o 2 hlasy. Tehdy to prošlo o 2 hlasy. A ty restituce, to je svinstvo, protože jsem se dočetl, a je to pravda, že v té římskokatolické církvi to mají zařízený tak, že veškerý majetek je majetek Vatikánu. A ty jednotliví představitelé těch národních katolických nebo římskokatolických církví jsou pouze správci těchto majetků. Takže se to zřejmě tomu Vatikánu asi vyplatilo. A navíc se tvrdí, že Vatikánská banka je nejbohatší banka vůbec a tutlá se to. Takže já nevím, ale ty církevní restituce byly veliké svinstvo. Veliké svinstvo. Jo, takže to je jenom o tom. No a já se teď podívám, jestli přišlo něco nového. Jo, je tady jedna. Ještě jednou zdravím. Nestačil jsem vám před pauzou říct, že ještě jednu perličku. Minulý pátek beseda Jasanu v Kroměříži. I v publiku se našli nemoc chytří lidé. Jedna paní z Nového Jičína řekla, že Spolu špatně, Babiš špatně a Okamura taky špatně a že neví, koho má volit. Proč? To pochopitelně neřekla. Pan Štěpány odpověděl, že politické strany jsou vyhaslé a že to chce nový systém, jak je inspirován tou pokličkovou revolucí na Islandu. Ale lepší byl ještě jeden pán s dotazem, že mít orální sex s Markétou Pekarovou, která má v hlavě nakakáno, zda by spíš nešlo o sex anální. Bylo to k smíchu a pan Štěpán s panem Jandejskému odpověděli, vstupte do jejich řad a pak přijďte říct, jak to tam chodí. Hezký večer, říká Oborný, SPD Třebíč. No, tak to bylo takové odlehčení. A já tady mám, nedávno jsme tady měli takovou informaci, že na nás padal saharský písek. Já si pamatuju už před nějakými lety, nevím přesně, kdy to bylo, že taky jsem přišel, zafoukal jsem ze Sahary písek a já jsem tenkrát měl auto venku, a přes noc, protože jsem někde byl na návštěvě a do rána to auto bylo opravdu celé zasypané tím pískem takový a nešlo to pořádně ani setřít ostřikovačema a stěračema, že jsem musel vzít, jsem si půjčit kýbl z vodou a umej to. Teďka mám auto v garáži, tak nevím, ale neviděl jsem nikdy, že by takhle zasypaná auta byla a jeden náš posluchač, mám dobře, že to byl posluchač Michal Střebíče, nám volal, že ten saharský písek je divné, že ten saharský písek byl magnetický. Protože písek magnetický není. Já jsem potom někde čet nějakou studii, že to není pravda, že ten písek je magnetický a takovýhle věci. No a teďka jsem tady dostal SMSku o tom saharském písku. A je to zkušenost našeho posluchače. Na Hradecku to mělo barvu tmavě šedookrovou a strukturu velmi jemného prachu, nikoli v písku.
gravitace prachu je téměř nulová, čili takto strukturovaný syrite se dostane úplně všude. Mně se objevil po Velikonocích, toto jenom psal posluchač, mně se objevil po Velikonocích po tom údajném sahaném písku na dvoře červený syrite. Jak přišel po tom saharském písku déšť, tak je z toho červená mazlenina. Takže je to nějaké divné. No. A je tady ještě potom k tomu nějaké video. Jak říkám, já jsem saharský písek jednou zažil, magneticky jsem to neskoušel teda, ale bylo to nažloutlé, jako byl prach písku. A co se týče pan náš posluchač, tak o té gravitaci prachu takovou jednu poznám. Týká se to toho slavného přistání Armstronga a Aldrina na měsíci v roce 1969. Já jsem na to koukal, tehdy přímým přenosem to nějak dávali Česká televize nebo Československá televize dokonce. A co mě zarazilo, jedna věc. Oni tam přistáli a teďka, když vyndali ven tu kameru a ukazoval, jak tam ten Armstrong leze z toho po tom žebříku a skočí tam do toho písku, tak jsem si už tehdy všiml, že tam není vůbec žádný kráter od těch trysek, co přistával ten měsíční modul. Předtím, nějaký pátek předtím, tam poslali tehdy Sověti Lunochod, my jsme si tenkrát dělali srandu, říkali jsme tomu Lenochod. A tam nám říkal ten odborník na tu astronautiku, teďka mi vypadlo jeho jméno, on měl takového kohouta na hlavě, málo vlasů a takhle mu tam měl zatočený pár vlasů nahoru, byl velice sympatický. Tak on nám říkal, že kamerové záběry, který ten lunochod nesl na sobě, budou, až se usadí měsíční prach po přistání. A schválně ukázal, co ta kamera vysílala, když to přistálo a bylo tam vidět nic, jenom zrna. Jo, bylo to plný prachu. Ti američtí astronauti tam byli celkem 72 hodin. Protože měsíc má šestinásobně nižší gravitaci, tak zhruba 48 až 50 hodin trvá, než ten prach spadne. Ale i u nich žádný prach nebyl. Oni vysílali hned. Bylo to jakési podivné. Jo, to je jenom, že jsem si na to vzpomněl teď, když jsme mluvili o tom prachu. Já osobně jsem přesvědčen, že tam nebyli. Že to byla zase jenom ohromně veliký podvod, podobně jako s těmi dvojčaty v roce 2001. Četl jsem také od... No teď je mu telefon, pak to řeknu. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia. Je to, já tady k tomu tématu teda, je to velký bordel. On člověk, kdo chodí do přírody, nebo i já to tady vídám i na svém třeba plotu, co mám u baráku, jo, tak z jedné strany se na stromech a tvoří takový zvláštní mech, žluto-zelený, jo, to nikdy nebejvalo, já to tady seškrabávám prostě z té druhé strany plotu obrok, jo, a jsou to opravdu vrstvy, jo, a ono to vlastně i ty stromy a tohle je to vlastně jakoby zastavuje v tom vývoji. To je to brzdí, prostě je to škůdce, ten mech, co se objevuje na těch stromech. A za nás to nebejvalo, teď my, co chodíme od malinka do přírody, tak nebyl, že nikdy na stromech nějaký žlutý mech. Ale byl, Pepo, já si to pamatuju, když jsem chodil s serama do lesa, protože jsme byli kousek od lesa, tak už tehdy na některých stromech takovej ten žlutohnědej, takový jedovatý mech tam byl. No, bylo to tam. Ale taky... ne v takovém množství. No, to děje, ne v takovém množství, to nevím. No, já... Ano, o tom se bavíme. Jo, já teďka, abych se vám přiznal, tak já do lesa nechodím,
protože když mě tam Soně vždycky tahala na houby, tak kdykoliv jsme přišli do lesa, tak já jsem si přinesl klíště. Jo, kdykoliv. Tak jsem říkal... No to máte, pardon, mě teďkon postihl nějaký moribundus, ještě nejsem pořádně zdravý, po 8 letech, ty brďo, jsem teď byl jakoby nemocnej, přišel jsem koupit všechno, no, teď 2 dny jsem musel, mě to položilo, na 2 dny mě to položilo, a, ale už zase musím fungovat, protože člověk nemůže jenom ležet, že jo, takže já jsem se chtěl vrátit k těm volbám. Mě hrozně mrzí přesně tato situace, že zase vzniklo nových 25 nebo prostě 20 dalších nějakých nových stran. A přesně takhle to dopadne, že zase tady ty hlasy se rozdělejí tady mezi těch 20 a ve finále zase nám budou vládnout tyhle ty kašpaři. Já se toho taky bojím. Opravdu, já se toho bojím. Je opravdu důležitý, my už jsme to tady říkali, vlastně ty volby v roce 2017 byly pro nás takový už varovný prst na tom a dejte si pozor, jo. Ano. A nikdo nás neposlouchal, pak v tom roce 2021 jsme říkali něco obdobného a stejně to dopadlo takhle a tohle to má stejný scénář a já opravdu závidím Maďarsku, jo, protože dneska jsem, nebo je to ne dneska, asi 4 dny zpátky jsem četl tu jejich, ten jejich vývoj a opravdu klobouk dolů, protože Maďarsko začalo vlastně tím, že vyhnalo ty neziskové organizace ze svého celíšku, jo, ze svého státu, vyhnali Soroše. Ano, vyhnali Soroše a Mezinárodní měnový fond. A tím, protože někde se začít musí, pane Kapale, že jo? Vždycky někde se musí začít. A oni začali výborně. A dneska mají, mají nejlevnější plyn, nejlevnější jakoby elektřinu mají prostě dole. A benzín? Nedluží, poslouchejte, pane Kapale, nedluží žádnému cizímu státu ani cent. Jsou odlužený, jo, Maďarsko je odlužené, nedluží nikomu. Tady z těch cizáků. A to všechno začalo, to bylo postupně, že jo. On začal tím Sorošem, že vyhodil. Porodnost se jim zvedla o 43%. Matky tam mají 6 let hrazeného, jakoby hrazenou mateřskou dovolenou. Proto se ta porodnost takhle rapidně zvedla. A ještě se tam do Maďarska přestěhovalo z okolních států asi 1 000 000 občanů. Jo. Takže opravdu závidím Maďarsku, že si dokážou tu svoji národnost a tu svoji suverenitu ponechat, na rozdíl od těch našich šašků, že jo. Ten dneska zase udělal fotku, jsem koukal s tím Eisheimerem za tou louží, jo, a ta fotka nás bude stát hlasný balík. Ano, to bude. Peněz objemu. A my opravdu, i když oni vlastně je schodíme, tak my už jsme tak zadlužení, co oni tady dokázali za ty 2 roky, tak my se jen tak nemůžeme vrátit. Tohle to je opravdu tragický. A ještě ty volby teď právě, jak se o tom bavíme, že tady zase další straničky, místo toho, aby kurník podpořili jednu jedinou stranu, což je SPD, který má tu volitelnou podporu a volitelnou jakoby reálnou šanci něco měnit. Ne, tak oni si založí další a další straničky, teď se tady zase rozmíjí, támhle bude volit 200, támhle bude volit 300 lidí tohodle a takhle se to všechno rosto a zase budeme jenom koukat jak s vykulenými očima, že jsme špatně dopadli. No. Je to tak? Vemte si i to Slovensko. Pane Bože, teď jich je o polovinu míň a dokázali se zpamatovat. No ale teď právě, že asi ta další polovina u nás je už asi indoktrinovaná tím školstvím, jo, protože tady to školství, my jsme se bavili, pane Kapale, už právě hned někdy v tom roce 16 už jsme říkali o tom školství. Jo, to školství se záměrně likviduje už od roku 89, ano. Ale upozorňujeme na to tady konkrétně, dejme tomu od toho 15-16, jako, že by se opravdu mělo tadyhle začít.
jak to udělali v Maďarsku, zrušit nějaký neziskovky, protože škola má být přeci apolitická. Nemá se... Máme to i v zákoně. Nemají. Máme to dokonce v zákoně. No. Ale já teda, Pepo, abych se vám přiznal, tak já jsem kdysi nedávno, někdy nevím, kdy to bylo, četl, tak četl statistiku OECD, kde se uvádělo, že není to tak dlouho, je to půl roku, že není jediná země v Evropské unii, která by nebyla zadlužená, včetně Maďarska. Jo? Takže já nevím, nikde jsem nečetl, že by Maďarsko bylo oddlužené, ale já jsem tam četl, že i Maďarsko je zadlužené, a protože tam fungoval Mezinárodní měnový fond, který to má za úkol. Jo, ale vy jste říkal o Maďarsku, podívejte se na Slováky. Co udělala paní ministryně kultury? Proč ji tak nenávidí? No, protože těm neziskovkám politického zaměření sebrala peníze. Ano, ano. To je cesta. Někde se začít musí. Kým se má proto, začít? Ano, a proto jsou pak tyhle lidé tak napadáni. Jo? Ano, protože udělají dobrou věc. Udělají dobrou věc. Proto národ, tady ten mainstream a ti trolové neustále řvou, že Slovensko přestalo být demokratickou zemí a já nevím, co ještě, jsou to, že jsou že to proruský. U nás to řvali taky tenkrát, pamatujete, no, pane Kopale, že když se zvolí Babi, že se odstěhujou a tak dále. No jistě, to, ale to říkali už, když byl zvolený Zeman jako prezident, jo, taky vlastně, tak to tam říkali, že se odstěhujou, já si pamatuju na, že to byla Bára Baziková, která říkala, jestli bude zvolený Zeman, tak já budu emigrovat. No a podívejte se, Zeman tam byl 10 let a smrdí tady furt. No. Je to opravdu ostuda. Já si myslím, že to je ostuda českého národa. I těm klenotům Češi mlčej. Jo, tak ona se podepisovala petice na to, na navrácení těch klenotů. Oni tvrdějí zase, že se to má vrátit v září, ale tam se nejedná o to, ale že si to má vrátit, ale vůbec o ten fakt, že korunovační klenoty se nepůjčujou a nevystavujou, ano, jenom přesně doma. Tak. Tam jde o tohle. A tohle mě právě mrzí, že i ty Češi k tomu jakoby mlčejí. A petice, pane Kapale, řekněte mi za posledních, já nevím, 7-8 let, co, jaká petice. Žádná petice nic nezmůže. No, žádná petice nic nezmůže, protože v tom petičním zákoně je, že to není závazné, s jednou výjimkou, a to je na komunální úrovni, když se dělá, ale to není nazvaná petice, ale je to referendum, třeba o odtržení části města nebo od vesnice a tak dále, pak je to závazné, ale to je jediný případ. Tyhle ty petice, které takto jenom vyjadřují vůli několika stovek tisíc lidí, a já jsem tady četl, a docela to byla pravda od toho jednoho trola, nějakou petici tam podepsalo asi 250 tisíc lidí a on říkal, je nás 10,5 milionu. Co to je 250 tisíc lidí? Vždyť je to prd. A je to pravda. Ale aspoň něco se děje, že se podepisují petice, že někteří lidi aspoň projeví svůj zájem, ale oni jsou taky lidi, kteří, když je oslovíte na petici, Pepo, tak oni vám řeknou, já s tím souhlasím, ale podepisovat se tam nebudu. Ano, taky takový. Ano. Taky takový lidi a je jich hodně, těch lidí. Ano, a já vám řeknu, proč to u nás, nás vypadá tak, jak to vypadá, Pepo. Protože se bojíme. My jsme národ. A čeho, ale? Čeho? Já vám to řeknu velice jednoduše. Já jsem se bavil s jedním člověkem v čekárně u doktora. A bavili jsme se o politice. A on mi tehdy říkal, že v roce 2017, když byly ty volby, ještě pracoval, teď už je v důchodu, a že dělal ve firmě a ten majitel jim řekl, když budete chtít u mě pracovat, tak mi přinesete všechny volební lístky, kromě ODS. A to ODS tam hodíte
a já si půjdu zkontrolovat, jestli jste opravdu chodili volit. A jestliže nepůjdete, tak si hledejte místo. Tak teda ten člověk mi řekl, co jsem měl dělat. Já jsem tu práci před důchodem jsem si nemohl dovolit, aby mě vyhodil. Tak jsem mu přinesl ty všechny ostatní lístky a tu odesku jsem mu tam hodil, i když bych ji nikdy normálně nevolil. Takhle to taky fungovalo. Abych náhle onemocněl. Abych se hodil marot na těch 14 dní, než přijdou ty volby a pak bych řekl, já jsem vám chtěl dát ten lístek, ale bohužel já jsem byl mimo, já jsem měl horečky. Taky se to dá. Vždycky se, pane Kapale, všechno to dá. Je pravda, člověk, to je pravda. Člověk nemusí prostě... Ano, to je pravda, protože jsou lidi. Já jsem četl jednoho takového osobnost, který říkal, bylo to americký válečný generál MacArthur, který řekl od svých podřízených, nechci slyšet, nejde to, nešlo to. Vždycky to musí nějakým způsobem jít. A je to pravda. Vždycky to musí jít. Třeba i tím, co jste říkal. Ano, vždycky si člověk musí nějakým způsobem poradit v určitý situaci. Jo? A buď se zachová zbabile, nebo se zachová podřadně, anebo se zachová nekompromisně. No, asi takhle. Takže asi tak. Jo, Pepo, díky a mějte se hezky a uzdravte se. Děkuju moc a já přeju všem posluchačům Svobodného rádia pevnou vůli a silného ducha a pevné zdraví. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak já se podívám. Tady mi cinkal telefon, přišli mi tady SMSky, tak je beru. Tak vemu ještě jeden telefonát a pak vemu SMSku. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, tady Mirek Skala, Kysučina. Já vás zdravím. Souhlasím s kolegou, co tam mluvil předtím. Opravdu to není jednoduchý. Pozdravuju paní Soňu taky a šťastně dojďte ve čtvrtek. No, tak já jsem tam jezdil každou sobotu za nima. Takže já už to mám najetý. Ono to je 700 kilometrů pomalu a... No právě. No. Někdy je to divočina na ty silnici. No tak tu sobotu ta dálnice D1 šla docela dobře, ale když jsem je tam vezl ve čtvrtek před Velikonocema, tak tam byla 20-kilometrová fronta kamionů před Brnem. No to je, před Brnem je. No. Je šílený. No. Takže já jsem zvědavý, jak to až tam ve čtvrtek pojedu, jak to tam bude vypadat. Jo, budu vám držet pěti. Asi budu muset jet hodně brzo, abych... No je to lepší, je to lepší. No. I kvůli těm kamionům. No, že no právě, lepší. No. No a zpátky už to jde potom zase. To zase oni stojí na tom. No, bylo. Zpátky zase je problém najet z Brně na dálnici. No to jo, no, tam je. Tam je to zase, tam jsem taky čuměl jak blázen. No. Ne, Brno je než... Jinak to šlo, pokud tam není nějaká nehoda, jo. Pokud je tam nehoda, to se stalo Soně ještě dřív, loni, když jezdila za příbuznýma, taky do Hodonína, proto chtěla jít do těch lázní do Hodonína. Jo. Tak chytla nějakou nehodu a 3 hodiny stála na silnici. No ježiš, no to jo, tady se tohle to stane. To je strašný, to je to... No. Oni totiž ty lidi jezdí jak idioti některý. No povídejte, co jste chtěli, my jsme to zakecali, aby to utykalo. No, já jsem chtěl říct, že mě hrozně štve, jak jim to prochází těm zbohatlíkům, jo. Tak vy to mají naplánovaný a vy to vemte, že ono to furt jede. Jo. Za každým různýma způsobama ty lidi likvidujou, jo. A teď, jak je teď hodně těch nemocí, těch rakovin, turborakovin, že jo. No, ano, já ano. Si myslím, že na to má ten stres taky vliv. Když my žijeme v jednom stresu, když tu jmenujete, vymotáme se z jednoho, zase, že je tady válka, nebo ten, jo, ta akce na té Ukrajině, když se z toho zase vymotáme, zase už je další nemoc se připravuje, jo. A nejsme vyzbrojený, jo, furt jako si nějaký stres. Teďka ten černý kašel zase straší, že jo? Černý kašel, kolik už jich je nemocných tady, že jo? Dneska jsem četl, že 8 tisíc.
8000, no. A teďka zase ještě další do toho, teď, že se nerodí, jsem slyšel 10 000 dětí, že se nenarodilo oproti minulýmu roku. Ano, ano, ano. Jo, tak si to vemte. A minulý rok už to zase ještě bylo míň, jo, takže vlastně to už těch lidí není, jo, takže vlastně se jim to pomalu plní, jo. Ano. Tak to mě, a to mě, no. A že se teda lidi bojí, no bojí se i něco říkat, jo, teďka i vlastně zase, už se zase chystají nový osnovy do škol, jo, pro děti, jo. Ano. Že ten dějepis, jak to se bude vyučovat, protože mám známou, nebo moje žena vlastně učí a taky má problémy s tím dějepisem, říká, co já budu dělat. Jo, já říkám, já to budu učit tak, jak to je, jo, říká, nebo radši půjdu teda, budu doma. Je to šílený, co se děje. Tak jo, díky moc za zavolání, mějte se moc hezky. Ať se daří a díky. Hodně zdravíčka všem, jo? Ano. A celý z rádio zdravím. Mějte děkujem, nashledanou. Tak, tomu tu SMS-ku slibovanou. Když byla řeč o topce, tak to byla zpočátku taková odnož ODS, která měla ve volbách 2010 tehdejší pravici po Topolánkově neschopnosti udržet u moci. Jejich účelem bylo zachytit odcházející hlasy právě od ODS. No a pak, až se spolu rozpadne, tak kde skončí, netřeba říkat věci. A věci veřejně to byl jen placený projekt na rozstříštění hlasů. Teď už teda naposledy píše Jirka Oborný z Třevíče. Tak já bych jenom řekl, že ta topka tady byla opravdu kvůli těm restitucím vznikla. Já jsem nevěřil, že se to tomu Kalouskovi povede a byl jsem překvapený, že se mu to povedlo. A co se týče ODSky, no tak já se domnívám, že ta už překonala taky svou dobu a teďka, že už pojede jako ze setrvačnosti a jenom mi budou volit lidi, kteří z toho mají nějaký prospěch, protože to je klientelistická strana, nic jiného. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady posluchačka, tady volám. Já jsem se chtěl zeptat, jestli do vás to tam je SPD. Nerozumím ještě jednou. Já jsem nerozuměl. Jestli jste sledoval ten sjezd SPD? Ne, nesledoval. Ne, nesledoval. Já jsem se chtěl právě zeptat, že teďka jsem četl spoustu takových článků o tom rozkolu mezi tím hnutím ANO a jak se vyjadřovali o SPD a opačně. Tak jsem se chtěl zeptat, co si o tom myslíte? Já jsem o tom hovořil v té první části hned ze začátku. Aha, tak to já jsem slyšel. No právě, já jsem o tom dost podobně hovořil. V krátkosti, tady se cílí, hnutí ANO cílí na hlasy odpadnuvší od pěti demolice. Protože spousta lidí, kteří volila pětikolku, tak podle toho, co dělají a jak se chovají k lidem a co vůbec že dělají všechno opačně, než slibovali, tak od nich odcházejí. A ANO teď bojuje o tyhle ty hlasy. A protože tam má na té scéně jediného rivala, to je SPD, tak se pustilo do SPD, ale já říkám jednu věc, do voleb sněmovních je roka půl. Ono se toho ještě nakecá a potom to všechno nakonec může dopadnout jinak. Jediná možnost je, a budu to opakovat celý rok a půl, jestli budu živej, že je to potřeba volit tak, aby bez SPD se nedala se utvořit žádná koalice. Nic jiného nezbývá. Ale tohle to jsou jenom boj o hlasy před evropskými volbami, pane. No to já vím, ale on ten Tomio i ten Babiš prostě deklarovali, že spolu vůbec nemůžou fungovat. Pamatujete si. Taky jako do nich docela jde teďka. Já myslím, že kolikrát třeba i zbytečně. Nevím. Co myslíte? Mně se zdá teda takhle. Ze začátku Tomio byl velice vstřícnej a Babiš na něj furt nadával, tak se Tomio začal teda bránit, jakoby, že jo. Ale on Tomio, když se rozohní, tak kolikrát řekne něco, co by normálně klidu neřekl. Já jenomže na druhou stranu, jestliže by na mě někdo pořád nadával, tak já bych k němu nechodil s chlebem v ruce, jo. Vzal bych si taky do ruky ten klacek nebo kámen. To je celkem logický. A teďka Tomio prohlásil ještě před tím letím,
že počítá s tím, že by se mohli domluvit se své, ano, jo, byl docela vstřícný a dokonce ještě omlouval Babiše ve svém vystoupení. No a ten reagoval tak, že, a nejenom on, ale i další, že SPD nikdy a já nevím, co ještě. Ale já říkám, toho já už tolik zažil, že se ty strany takhle do sebe pouštěly před volbama a po volbách udělali koalici a panečku, jak to fungovalo. Podívejte se v roce 17, jak se pouštělo KSČM do ANO a potom je podpořilo a 4 roky jim dělalo dveřníka. To je pravda, no. Takže takhle to chodí normálně. Z toho bych si nic nedělal. Do voleb ještě daleko. Tak jo. Tak to je všechno. Tak díky moc, mějte se. Na shle. Tak já se podívám na další SMS-ku. Byl tady saharský písek za socialismu, posluchačka z Moravy. Byl. Paní posluchačko, byl. Já si to dobře pamatuju. Mluvil jsem o tom před v té první hodině. Byl tady taky. Dobrý večer, přistání Amíku na měsíc, velký podvod, natočen film Kozoroh 1, píše Karla. Paní Karlo, film máme na CDčku, nedávno jsme si ho pustili a je to přesně tak a navíc jsem četl vyjádření Stanley Kubricka o tom, že to natočil, utek potom před pomstou Američanů do Skotska a oni ho tam vyšťárali. A on ještě zavolal svý kamarádce Nicole Kidmanový s tím, že jí řekl, jak to bylo, a ta to potvrdila potom veřejně. A on řekl, že se bojí, že nedožije týdne a za 2 dny byl mrtvej. Takže já jsem taky přesvědčený, Kozoroh 1 je skvělý film, takhle to asi bylo. Tak, tady další SMS-ka. Zdravím, pane Kapale. Těch 30 straniček ubere hlasy i 5 demolici. Je to politická soutěž? Marek od Pardubek PS, ostatně myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdřív vystoupit a euro nebrat. Víte, pane Marku, u ty 5 demolice je to poněkud jiný než u těch jiných stran. Oni jsou totiž zaťatí. Voliči Pirátů, ODSky a Topky jsou zaťatí. Topky je málo, teďka by se tam vůbec ani nedostala, kdyby šla sama. Ale jediný, kdo jsou pochybovační, jsou lidovci. Ale u těch opozičních stran jsou ti voliči velmi, velmi nestálí a nestabilní. Takže já se obávám, že zaprvé bude malá účast, tím, že bude malá účast, bude stačit mnohem méně hlasů na mandát a bude to jednodušší. A za druhý, že spousta lidí, kteří by nevolili 5 demolici, tak se na to vykašle a řekne, já Evropskou unii nemusím, já tam ani nepůjdu. Z toho já mám strach. Je tam potřeba co nejvíc lidí, aby tam přišlo. Tak. A ještě tady píše Marek od Pardubek, že Slováci si 2x zvolili jen menší zlo. Ale zaplať pánbu za to menší zlo? Už jenom to, že zatrhla ta Šimečková, nebo jak se jmenuje ta ministryně kultury, peníze pro ty politické nevládní neziskovky, proto na ní tak nadávají, ta je nejnenáviděnější ministryně teďka. Právě kvůli tomu, že to zatrhla. Dobře, že tady máte podrobný laboratorní rozbor toho písku v uvozovkách. Zadejte si do Google. Michal Šark, někdo záměrně zabíjí lidi, Pepa z Ostravy. A ještě něco. Kříž zapůjčení do Německa uvnitř obsahuje vzácné vzorky z Ježíšova ukřižování, které mají silný okultistický význam jako ochrana naší země. Kdo zaručí, že ty vzorky nějací zruční restauratéři z kříže neodstraní a tím nás na dobro podřídí Německu, Pepa z Ostravy. Tak to, že ten kříž obsahuje velké množství relikvií, které sbíral Karel IV., jak známo, tak v tom je zabudován, opravdu jsou tam zabudovány několik hřebíků, kterými byl přibit. Je tam několik trnů z té jeho koruny skutečné a je tam kus tříska, kus toho dřeva z toho kříže. To je pravda, je to historická hodnota,
je to církevní hodnota, ale tomu okultismu já na to nevěřím, takže toho já bych se nebál. Ale říkám, nikomu jeho názory neberu, já na tyhle ty okultní záležitosti nevěřím. Volební lístky si chcel vzít ve volební místnosti. Zdraví Olga Králová, Dobronín. Ano, ano, máte pravdu, že když si chtěli ti zaměstnavatelé ty volební lístky, které jim chodili domů, tak jim mohli dát a ve volební místnosti si vyžádat. Já když jsem šel volit naposledy do sněmovny, když jsme si udělali volební průkazy kvůli tomu, aby se tam dostali Jirka Kobza, tak jsem si taky nechal dát volební lístky v té volební místnosti, protože jsem dostal lístky na Středočeský kraj, ale volil jsem v Praze na volební průkaz, takže máte, paní Olko, pravdu. Ve volební místnosti je dostatek náhradních volebních lístků. Ten pán z té ordinace, jak měl volit ODS, měl jen možnosti hodit do urny prázdnou obálku anebo lepší řešení vyžádat si od volební komise volební lístky a hodit tam normální stranu Marián z Karviné. Ten pán to tam hodil té ODS, protože se bál. Každý není to, on se bál, no, o práci. Ale on teda, abych se vám přiznal, tak on dělal nějakého dělníka v té výrobně, jo? Takže tam se nejednalo o nějakého inteligentního člověka, o kterého by byl zájem. Ten člověk před důchodem, který je manuálně pracující a vyhodili by ho z práce, no tak ten je na podpoře, ten je ztracený. No a taky to je o té osobní statečnosti, jak o tom hovořil Pepa ze Severu. Tak já mám teď telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je vás Moravě. Zdravím. Zdravím vás, přeju vám do šťastnou cestu, dobře dojeďte. Já doufám, že jo. No, žádný myšlení takový ve stylu mám to vyježděný. To se pak stávají nehody. Člověk se musí soustředit po každé. No a jenom jsem teda vám chtěla říct, jestli víte, nevím, jestli jste tu zprávu zaslechl, že se musí stát omluvit SPD. Ano, za to, že minister... ano, už jsem o tom víte taky. To? Ano, vím. Tak to mě uteklo, jestli jste o tom. Ale víte taky o tom, že tohleto bylo ještě za ministra toho, jak on se jmenoval, z ČSSD Hamáčka. Mm-hmm, to byl předchozí vláda, ano, no, Babiš a Hamáčka. Ale no. Rakušan se nechal slyšet, že se odvolá, že to nechá, já počká, až přijde usnesení soudu a pak, že se odvolají. Protože no, tak to je jasný, že oni nechtějí toho Boha, že ano, aby ano. Museli přestat je označovat za extremisty. Ale je to velmi dobrá zpráva, paní Olko. Velmi dobrá, nebo Evo, paní Evo. Velmi dobrá zpráva. Já jsem ráda, no. Jako. A jinak tomu, já taky nevěřím, že je to saharský prach. Mně se strašně blbě dýchá. Já jsem hodně citlivá na chemie. A já vůbec posleniny nemůžu chodit ven. Jako. Je to divný. Je to divný, mně se to taky nezdá. Na Moravě, říkala jsem vám, jezdím mezi Moravou a Prahou. V Praze se to tak nestává často a na Moravě v létě úplně poslední 4 roky, ráno krásný nebe, modrý, jsem tam bílej mráček, polítají letadla během dopoledne a odpoledne žlutá mlha přes slunce ano. Ošklivý, najednou se jakoby ochladí, nedá se dýchat, nevím, nevěřím tomu, že nám tady nějak neublížují. Ale ještě jsem vám chtěla rychle říct k tomu Babišovi. Já když ho sleduju a já dost vidím do lidí, on prostě se chce spojit s ODS. No on to nechce říct, já samozřejmě budu volit SPD a doufám, že i ti voliči, kteří nyní jako chtějí volit Babiše, že prohlédnou, protože pokud jim vadí Fiala, tak on se s nimi plánuje spojit. Proto on se nechce v žádné té diskuzi, kde se optají, s kým se plánuje spojit, zrovna v poslední partii se ho paní Tománková ptala, pane Babiši, vaši jako voliči by rádi věděli, s kým plánujete vládnout. A on to odmítá říct. A odmítá to říct právě proto, že se bojí, že by ho pak nevolili ti, co jsou naštvaní na tuto vládu. Přesně máte pravdu a to by ho to tady říkal už opakovaně delší dobu, že se tváří Babiš jako opozice, ale přitom už vede kuloární dohody s ODS. No, je to jasný. Jo. I vlastně ten o tým věku odchodu do důchodu prý už se dohodli tak. S Babišem. Takže všechno jako, se dohodli, jsou lidi naštvaní na vládu, tak by to neměli dát Babišovi, ale měli by volit SPD. Bohužel, takhle ti lidi neuvažujou
a oni vidějí toho Babiše jako spasitele a on vůbec není spasitel. On je naprosto stejný. Proto já říkám přesně to, co říkáte vy. Pokud lidi v tom 25. roce nebudou, nedají SPD tolik hlasů, aby se bez ní nedala sestavit koalice, tak jsme totálně skončili, protože ty nás úplně odeska s ANO nás totálně zničej. Je to zlý. Za pomoci Evropské unie. Že lidi otevřou oči, no, že snad pochopí, že ten Babiš to skutečně. No já taky, no, proto já jsem měla prodanej byt a už jsem chtěla pryč, ale znáte to, rodiče. Rodiče, no, díky ním jsem tady zůstala. Tak doufejme, že se to nějak podaří, že ti lidé otevřou oči, no a ještě jednou vám teda přeju dobrou cestu, pomalu, ale jistě, pane Kapale, ať ještě tady dlouho jste, ano? Já děkuji moc. Tak jo, tak mějte se moc hezky. A mějte se taky, naschle. No. Pomalu, pomalu. No, já vám řeknu jednu věc, teďka na závěr. Já se obávám, aby mě nechytli, protože když je volno, tak já jezdím rád rychle, ale nejezdím 200 zase jako ty blázni některý, který mě předjíždějí, ale mezi těmi 140 a 150 po ty dálnici jedu. No. Ale říkám, pokud to situace dovolí, ale jinak se snažím jezdit bezpečně a od roku 1967, když jsem dostal řidičák, tak jsem měl jednu jedinou nehodu z vlastní viny, a to v roce 71, kdy napadl sníh a já jsem si chtěl vyzkoušet ve městě, blbec, smyky, no a neuměl jsem to ještě a vrazil jsem do baráku mého kamaráda a rozbil jsem si blatník, musel jsem měnit blatník. To byla jediná bouračka z mý vlastní viny. Jo, a jinak mě třeba sestřelili nákladák, mě sestřelil, když jsem zastavil na přechodu a on mě sestřelil, to se stalo, nebo do mě vjel z boku řidič, ale z vlastní viny jsem měl tuhle jednu. Takže zítra tady bude, vážení posluchači, už končíme, zítra tady bude pan Jaroslav Štefec a budeme se bavit mimo jiné i o tom, co mi napsal jeden náš posluchač, o tom, že tam nebyly termobarické bomby v tom, na té Ukrajině, že tam byly ty klouzavé bomby a popisuje mu to. Pan Jaroslav Štefec byl na starosti výzbroj armády, tak je na to odborník, na trhaviny, tak se ho na to taky budu moci zeptat a on to tam vysvětlí. Ode mne je to tedy všechno. Já se s vámi loučím a zítra se budu těšit na slyšenou a znova opakuji, od 17 hodin budu číst třetí část, kterou jste nemohli slyšet, Saharova pralesem od Františka Elsnera. Ode mne je to všechno a dobrou noc.